Neřeš minulost, to nezměníš. Neplánuj budoucnost, nevíš, co se stane. Žij přítomností, tímto okamžikem. Co prožiješ teď, už nikdy prožít nemusíš. Tohle je Kamil a já. Byste nevěřili, jak jsme se seznámili. Jednou jsme šli jak s klukama na bazén si zaplavat a viděli jsme tam partičku menťáků. Byli jsme už pěkně rozjetí, tak jsme se jim chlámali a chlámali. A pak to přišlo. Já jsem mu byl tak vděčný, že jsem ho vzal na zkoušku kapely mojí ségry. Sorry. No ale ještě není zkušebná. Jste se nás poznali, ne? Samozřejmě, že jsme nemohli mezi rockery přijít s prázdnýma rukama. Ale i nakupování s Kamilem bylo dost zajímavé. Ne, čokoládu ne. Měl šílené nápady, co jim koupit. Ne, víš, co by nám udělali? A myslím, že právě tehdy jsme začali zbližovat. Ve zkušebně byl Kamil v sedmém nebi a já také. Pozval k sobě domů, do ústavu. A když vytáhl tu hromadu medailí z plaveckých závodů, pochopil jsem, jak mě z té vody vytáhl. A ukázal mi i své kamarády. Jdu za ním.